Jak jsi viděl ten dnešní duel pro vás jako pro nováčka, který byl skvěle rozjetý, první prohra? No první prohra, tak to se dalo čekat, že to asi všechno neprojede, ale na prohru ten zápas určitě nebyl. My jsme trošku zaspali na začátku, snadný 3 góly jsme si nechali dát. Zůstávali jsme furt ve hře, následí, že tu hru jsme měli nějak pod kontrolou, ale chyběly nám dneska trošku rychlejší kraje, jak se nám tam zranil ještě levý bek, pravý bek nemohl hrát. Takže jsme to hráli trošku jako stereotypně středem. A chybělo štěstí, jsme v první poločase urazili štěstěnu. Trošku jsme ty šance propákli, že jsme to nedohráli úplně do konce a hráli jsme to tak laxně v té koncovce a ono se nám to bohužel druhý poločas vymstilo. Jinak hosté dneska bojovní, běhaví, to jsme čekali, ale vydrželi 90 minut, no a to asi berou 3 body dneska. No. Klášterec z mého pohledu dopředu dobrý, takový futsalový hodnoty, futsalový fotbal. To, co jsem říkal, chyběly prostě dneska, chyběly ty pravý back, levý back, ty naši rychlí hráči, kteří vlastně to dokážou tu obranu roztrhat na těma náběhama. A ty, co tam šli, tak je nenahradili v těmhle tý herní činnosti, takže pak to bylo takový jakoby futsalový na místě ve stoje a nebylo to úplně naše ráno tady. Ale vypadá to, že vy, i když jste jako nováček, tak se střílením branek asi nebude mít problémy, protože těch šancí se dostáváte. Hodně, no. Dneska jsme těch první počas jsme měli hodně šancí, to hned v první minutě sám na bránu, takže ta ofenzivu tu máme silnou a bohužel se nám ta obrana dneska rozbila, no. Dostali tam vlastně z toho základu jenom dva stopeři a do kterého jsem pak musel ještě jednoho dát na kraj, takže bylo to pak znát, no, v tom přechodu.